Většina dospělých nezvládne test pro 5. třídu. Co je teda špatně na našem školství? Pořád slýcháme, že naše školství je jedno z nejlepších na světě, že máme skvěle vzdělané odborníky. Ale potom vidíte tu realitu. Potom si s lidma píšete na sociálních sítích a zjišťujete, jak málo lidí umí česky. Základ. Umět číst, psát českým jazykem. Absolutní základ, který by měl umět každý, kdo vyleze základní školu. Potom se podíváte na statistiky a zjistíte, že jsme jedni z nejhorších ve znalosti anglického jazyka. Nebo cizích jazyků obecně. Nebo se potom bavíte s plochozemci, který nechápou ani základní zákony fyziky. A světa kolem sebe, ve kterým žijou každý den. Takže je otázka, jestli je někde něco špatně, nebo jestli tohle je ten stav, který tady chceme. A pokud je tady něco špatně, tak kde? Víte, já jsem samozřejmě chodil do školy, takže jsem znal hodně učitelů ze školy, ale taky mám kolem sebe hodně učitelů i dneska. A kdybych měl říct jednu věc, která jako je společná a velmi častá u těch učitelů, ať už těch, co mě učili, nebo těch, co jsou kolem mě, tak je to, že ty učitelé nestíhají, že jsou ve skluzu s učební látkou. Velice často nám učitelé opakovali, jako i když to někdo nechápal nějakou věc, tak nám furt říkali, jako, že prostě už musí jít na další téma, protože už to nestíhají. Už nestíhají znovu vysvětlovat tu látku, kterou ty děti nepochopily. A to je samozřejmě ještě o to horší v dnešní době, kdy se snažíme být inkluzivní a kdy vlastně učitel má spoustu dětí, který mají nějaký individuální plán, musí jim ty plány zpracovávat, má s nima individuálně pracovat. Do toho tam máte ještě inkluzivní děti, který prostě tam mají nějaký asistenty a je to takový celý takový zamotaný myšmaš. Že místo toho, abychom se snažili z těch dětí nadaných nebo i normálních vytáhnout to, co by je zrovna bavilo, to, co by jim šlo, to, v čem by mohli být dobrý, tak se soustředíme na to, aby vůbec stíhali ty děti, který mají nějaký handicap nebo jsou nějak podprůměrný. Což jako samozřejmě ještě ten problém té výuky a její kvality prohlubuje. Máte spoustu dětí, spoustu individuálních plánů, které prostě nemůžete stihnout, máte na to málo času a nemáte čas detailně zjišťovat, který z těch dětí třeba neumí některou věc a věnovat se k tomu, aby to dítě pochopilo, aby jste měli jistotu, že ty děti chápou ty základní, ty důležité věci. Místo toho je učíme hromadu věcí okolo a oni potom neumí ani ty základy. A to ani nemusí být o tom, jestli to dítě je chytrý nebo hloupý. A teď se vemte, že spousta lidí má tu inteligenci průměrnou nebo třeba podprůměrnou a setkají si s takovouhle formou výuky, kde prostě ten učitel jim 1 hodinu něco vyblekotá, oni to nepochopí, pak jim to blekotá další hodinu, oni v tom mají ještě větší zmatek a už se prostě nebudou chytat. On je pak bude učit nějaké věci, které teoreticky nejsou tak důležitý a místo toho, aby je naučil to důležitý, tak je učí nějaký blbosti okolo. A to dítě ve výsledku nepochytí vůbec nic. Já třeba ze základní školy jsem měl takový pocit, když se na ní vzpomínám, jako bych jel v rychlíku a jenom ty věci viděl v okýnku, jak prostě jedou kolem mě. Když se mě zeptáte, co mě naučili na základce nebo ve škole celkově, já ani nevím. Nějaký věci občas si vzpomenu, ale jako nevím, jo. Číst mě naučila máma doma tím, že prostě říkala, hele, pojď si tady se mnou sednout do kuchyně a budeš mi číst, takže já s nálepkou dyslektik jsem ve třídě četl jako jeden z nejlepších ze třídy. Psát jsem se učil, až když jsem odešel ze školy. Potřeboval jsem začít psát články. Už mě nebavilo furt někoho otravovat, aby mi tam opravoval gramatické chyby. Takže jsem se začal učit češtinu. Začal jsem se učit, abych tam těch gramatických chyb psal co nejmíň. Abych mohl napsat článek a nemusel otravovat někoho s tím, aby mi to překontroloval, abych pak nevypadal jak úplnej debil. Takže vy odejdete ze základní školy, odejdete ze střední školy a musíte se sami učit to, co vás měla naučit ta základní škola. Proč? Proč jsem do prdele byl 9 let na základní škole, když mě tam naučili úplný hovno? Dobře, možná jsem měl blbou základku, jo. Z angličtiny jsme měli učitelku, která byla pár lekcí před náma. Občas jsem jí i v písemce opravoval chybný slovíčka. Já, který jsem anglicky vůbec neuměl, nechápu, jak jsem mohl projít základní školu se svojí angličtinou. A když jsem se potom potřeboval začít učit němčinu, tak za 1 měsíc jsem se v němčině naučil to, co jsem z angličtiny ze školy uměl za 9 let. Jo, takže ve škole se 9 let učíte nějaký jazyk a umíte stejné množství jako to, co jsem se naučil za měsíc sám doma v němčině. To je efektivita, ty vole.
Takže jako sorry, ale pokud děti vylezou ze základní školy a neumějí číst, psát, počítat a jeden cizí jazyk tak, aby se aspoň trochu domluvili, tak je jako sakra někde něco špatně. A jako bohužel to sleduju všude kolem sebe, že to je naprosto normální stav. I s mojí mrzkou angličtinou, s tím, jak blbě tu angličtinu umím, tak když jsem třeba dělal v Elektře, tak mě posílali vždycky, když tam přišel nějaký cizinec mluvící anglicky, tak tam posílali mě, abych já se s ním domluvil, abych mu prodal, co potřebuje. Jo? A já vím, jak blbou angličtinu mám. Takže jestli ty lidi okolo mě měli tu angličtinu ještě horší než já, že se tak báli, aby s ním šli mluvit, anebo uměli třeba anglicky dobře, ale nebyli rozmluvený, což je ale taky chyba té školy. Že tohle je taky měla naučit. Jo? Takže proč tam jsme 9 let, když z toho umíme hovno? A jako já třeba jsem měl na tu angličtinu fakt blbou učitelku, která byla pár lekcí před náma, který já jsem občas opravoval nějaký slovíčko v písemce. Jo, pak vím, že ještě 5-10 let zpátky máma, když doučovala nějaký děti, který ona učila, ta paní, tak jim opravovala chyby v sešitě po paní učitelce. Takže tady jako fakt jsem měl blbou učitelku. Ale nechci házet vinu jako jenom na ty učitele. Nechci říkat, že ty učitele jsou špatný, že vás učí špatně, že něco dělají špatně. Samozřejmě některý na to kašlou, některý jsou poctiví, některý nejsou poctiví. To je prostě jako všude. Ale je otázka, jestli to není systémový problém, protože pokud tohle je běžný stav lidí, kteří vylezou z té školy, tak to nebude problém jednoho učitele, ale bude to asi problém systému. A teďka, co s tím dělat? Podle mě jsou takový 3 základní možnosti. Buď můžeme osekat množství učební látky a soustředit se na to, aby ty děti opravdu uměly, když vylezou prostě z té základky, aby opravdu uměli to důležité, to, co potřebujeme, aby uměli. Jo, v dějepise je nemusíte zatěžovat letopočtama. V dějepise je stejně důležitý, aby chápali, aby orientačně prostě chápali, co se v těch dějinách dělo a aby chápali souvislosti. Nemusíte drtit nějaký letopočty, jo? A učte je důležitý věci. Nebo třeba můžou děti trávit ve škole víc času. Můžou mít to vyučování delší. Otázka je, jestli to chceme. A nebo třetí věc, učit se s dětma doma a dělat třeba i ty domácí úkoly. Dneska je velký boj, hlavně tady to šíří ta štěkánka, proti domácím úkolům, že domácí úkoly nemají být povinný a že domácí úkoly, spousta lidí si říká, k čemu máme dělat domácí úkoly, když jsou k ničemu ty domácí úkoly. A je tady obrovský boj kvůli tomu, aby prostě lidi nemuseli s těma dětma dělat nic, aby se s nima nemuseli doma připravovat, aby se s nima doma nemuseli učit. Spousta lidí mi řekla v různých diskuzích už dávno, proč já se mám doma učit s dětma, když ty věci má ty děti naučit ta škola. Jenže tohle je absolutní nepochopení toho, jak funguje mozek, jak funguje učení a jak funguje zapamatování si informací. Máte normálně, jak samozřejmě každý je trošku jiný, někdo se líp učí z textu, někdo se líp učí poslechem, někdo se líp učí obrazem a názorně a tak dále. Ale průměrně máte jakoby časovou mapu toho, jak se ukládají informace v mozku. Jo? Když se setkáte s novou informací, například v jazyce máte daný, že prostě abyste si osvojili nějaký slovíčko, tak se s ním máte setkat asi 16krát se s ním někde máte potkat, abyste si ho průměrně, jo? 16krát jedno slovíčko máte někde potkat, abyste si ho opravdu osvojili abyste ho opravdu uměli. To není o tom, že si ho 16krát přečtete někde ve slovníčku, to je o tom, že ho potkáte někde v textu, v rozhovoru a tak dále. A stejně tak máte jakoby tu paměťovou mapu, kdy se ve škole naučíte nějakou věc. Potom odpoledne po pár hodinách si ji máte zopakovat, jenom krátce si ji zopakovat, k tomu slouží ten domácí úkol. A potom na té další vyučovací hodině se na to podíváte znovu a tam už má být ta fáze, kdy se to ukládáte, kde se to utvrzuje v té hlavě. Kdy ten mozek začíná chápat, tohle je informace, kterou bych si měl uložit. Samozřejmě úplně nejlepší by bylo, aby se to zopakovalo ještě jednou třeba za týden nebo za 14 dní. Ale samozřejmě často na to není čas, protože se musíme učit pak další blbosti, které stejně si nezapamatujeme. Ale to je právě to, proč jsou důležitý ty úkoly a proč je důležitý se s těma dětma dívat na ty věci, které se učili v té škole. A znovu si to doma krátce zopakovat. Nemusíte dlouze, stačí si to jenom rychle zopáknout, podívat se na to. A dneska všichni rodiče znají svoje práva, dneska všichni vědí, že nemusí dělat domácí úkoly, že to není povinný, že vám za to ta učitelka nemůže dát 5, že nemáte domácí úkol.
Jenže ty úkoly prostě mají svůj smysl a pokud je neděláte, tak ještě zhoršujete to, jak ta škola není schopná ty děti nic pořádně naučit. Jo, já třeba bych byl takovej, jakože třeba přírodopis bych třeba trošku na něj kašlal. Pokud budeš chtít být přírodovědec, tak se to pak doučíš. Důležitý je, aby zvládal prostě číst, psát, počítat a cizí jazyk. Aspoň jeden. Jo, to jsou věci, které opravdu by si člověk měl s tím dítětem sednout a měl by s ním tyhle věci probírat, pracovat a učit se je. Víte co, ve škole přijdete do školy a tam se nudíte. Často tam je nuda, ten učitel má prostě 25 dětí, jako nemůže to úplně být škola hrou, že jo. Někdy to jde a někdy to nejde. A taky proto je právě potřeba se potom na to s tím dítětem podívat ještě jednou doma. Víte, lidi tady bojují v České republice, aby nemuseli strávit 20-30 minut s dítětem odpoledne a udělat domácí úkoly. Jo? Ale víte, já vám třeba řeknu takový zajímavý porovnání, prostě jak to funguje třeba v Jižní Koreji. Jo? Tam prostě dítě ráno vstane a připraví se do školy. Udělá si snídani, jde do školy, jde na oběd a jde do Hagwonu. Hagwon to je taková odpolední škola, kde se doučuje, kde se učí. Z Hagwonu potom jde domů, tam si dá večeři, udělá si domácí úkoly a jde spát. Takhle to funguje v Jižní Koreji. Ty školáci nemají život. A to neříkám, že to je ideální stav, to říkám jako z extrému do extrému. Jo? Extrém Jižní Korea, kde prostě děti stráví non-stop čas tím, že se učí. A Česká republika, kde lidi mají problém s tím na 20 minut si sednout doma s dítětem a udělat domácí úkol. A jestli ty vole mi říkáte argument, že nějaký děti jsou znevýhodněný, protože prostě nemají doma prostor na to, aby dělali domácí úkoly, mají doma retardovaný rodiče, kteří jsou tak blbí, že je jim jedno, jaký výsledky ty jejich děti ve škole mají. Jsou to polodementní, nepřizpůsobivý hovada, který pomalu sami neumějí číst a psát. A my budeme školství přizpůsobovat tomuhle, tak s tím jděte do háje. Jestli prostě nějaký děti nezvládají, mají doma blbý prostředí, OK, je to špatný, je mi to líto, ale nebudeme přizpůsobovat přece celý vzdělávací systém těmhle s těm dětem. Jestli jim chcete nějak pomoct, tak potom máte třeba salesiánský centra, kde se s těma dětma jsou tam lidi, kteří jsou ochotní se s těma dětma doučovat. Nebo v rámci školy můžete zřídit prostě odpolední doučování a děti, který nezvládají, tak jim prostě doporučit, aby tam chodili. A jestli tam nebudou chodit, no tak sorry, ale prostě to není důvod nedávat domácí úkoly. Jo? Samozřejmě OK, je tady to, že nemáme za domácí úkoly dávat 5, že prostě když dítě nebude nosit domácí úkoly, tak je to v pohodě. Když je vám jedno, jaký výsledky bude mít vaše dítě, jak vaše dítě bude něco umět nebo nebude něco umět, tak prostě ty domácí úkoly nedělejte, serte na ně, serte na ty svoje děti, teď to není důležitý, co ty děti se naučejí. Já vím, že je spousta lidí, kteří prostě nemají pořádný vzdělání a vydělávají si hezký prachy a žijou si hezký životy, ale prostě když potom půjdete někam a budete někde psát životopis, já třeba když jsem scháněl lidi, tak já jsem velice rád měl, když ty lidi mi ty životopisy psali, ne v nějakým předvyplněným prostě formuláři, ale psali mi je sami a já jsem viděl, co oni mi tam píšou, nebo pak někde psali takový ten motivační dopis, ten e-mail, který posíláte s životopisem a napsali to jak prase, tak jste viděli, co za člověka vám píše. Jo? A už jste předem věděli, dobrý, ten životopis ani nemusím číst. Takže proto je třeba důležitý některé věci umět. Jo? Neříkám, že máte být jedničkář, já jsem taky nebyl jedničkář. Jo? Takže úplně v pohodě, jako jo, ale prostě jsou věci, které pak zjistíte, že jako se vám vyplatí se je naučit. Jako třeba já jsem se pak učil češtinu a ty jazyky, že jo. Jenže ne prostě, ona to má naučit škola. Jenže prostě ten učitel to dítě ve škole něco učí, to dítě potom odejde ze školy, ve chvíli, kdy prostě odejde ze školy, vypne. Zahodí školu mozek a jde dělat jiné věci. A vy, když s ním neuděláte ten domácí úkol nebo se s ním na to nepodíváte, tak ten mozek, to, co dělal v té škole, nebude považovat za důležitý a nebude to považovat za věci, které si má ukládat. Důležitější věc je to, jak si prostě stavíte v potůčku z chamínku hráz. Jo, to je zajímavá věc, to ten mozek si ukládá. Jo, i bez toho, aniž byste se o to nějak snažili. Ale nebude si ukládat to, že jste se ve škole něco učili a nebavilo vás to. Pokud si to odpoledne znovu nepřipomenete.
Takže štěkánku pošlete do prdele a ty domácí úkoly s těma dětma dělejte. Já se třeba těším na to, až syn bude dělat prostě větší věci, než prostě třeba v první třídě, ty složitější věci. A já s ním si budu moct sednout a budu se s ním moct ty věci učit, ty věci, které mě ta základní škola nenaučila, tak se s ním na to můžu podívat a můžu se je potom učit sám. S ním, když budu učit jeho, tak se to můžu naučit taky. Jo, tak na to se třeba já těším, protože ta škola fakt mě naučila úplný hovno. Takže pokud někdo říká, že prostě děti má učit škola a proč vy byste se měli s dětma učit doma, tak vám uniká to, jak funguje to ukládání informací do mozku. Takže jo, mějte se fajn a připravujte se s dětma na ty důležité předměty, ať potom nejdou na pohovor nebo do ciziny na dovolenou a nejsou tam jak Tataři.